Už vám někdo řekl, že máte krásné oči. Jak se jmenujete? Olga. Ovšem, to už vás nemusí zajímat. Teoreticky nežijete. Co se jít projít? A nebo dole se tančí? S teplotou 42,9. Teď 8 je skvělé. Co je vám, Olgo? Nemáte horečku? Hlava vás nebolí? Asi na mě leze angína. Tak jsem si narvala prášky. Ale teď šetřu já vás. A bez rentgenu a laboratoře nevím. Co appendix? Asi ne, že? Otočit se na břicho byste svedl. Proč ne? Chcete vidět 100 kliků? Stačí 5. 1, 2, 3, 4, 5. No, to stačí. Máme nejkrásnější nemocnici v kraji. Uvidíte. Oh!